Znáte youtubera Fizzyho? No pokud jo, no tak se ani nedivím. A pokud ne, no tak youtuber Fizzy je youtuber a podnikatel, je nejvýdělečnější youtuber na československé scéně. Právě dosáhl 1 milionu odběratel a za sebou má také hodně kontroverze. No a před nějakou dobou si založil svoji značku pití Fizzy Drink, na který se podíváme příště. Takže aby ti to neuniklo, tak dej odběr. No a dnes se podíváme na to, kolik YouTube kanálu má Fizzy Style. Takže já jsem Patrik Květinka, no a tohle je video, kolik kanálu má youtuber Fizzy. Jdeme na to! Jeho prvním a hlavním kanálem je Fizzy Style. Na něm už má víc jak 1 040 000 odběratel v době točení tohoto videa. Tento kanál mu vydělal cca víc jak 7 milionů korun. Ten zbytek je Fizzy Shop. Jeho vedlejším a herním kanálem je Fizzy Play, na kterém se blíží ke 100 000 odběratel. My se třeba blížíme ke 400 odběratel, tak dejte odběr a like. Co třeba takových 7 lajků a blížíme se ke 400 odběratel, tak dejte odběr. Tedy na kanále Fizzy Play má youtuber Fizzy víc jak 85 000 odběratel v době točení tohoto videa. Jeho tajný, ale už ne tajný kanál Fizzy Style ve španělštině. PS, Fizzy mu se přezývá český Mr. Beast. I on má španělský kanál. Fizzy má na tomto kanále v době točení tohoto videa jen 3 videa a na něm má víc jak 3350 odběratel. Vzpomínáte si, jak jsem říkal v minulém bodě, že Fizzy se inspiruje Mistrem Beastem? No, to, co není potvrzené, ale říkal to v jednom z rozhovorů, je, že Fizzy říká, mám těch kanálů víc, ale jsou tajné. Což docela souhlasí s tím, že se inspiruje Mistrem Beastem, takže tím chci říct, že může mít Fizzy ještě další kanály, třeba Fizzy ve brazilštině, francouzštině a tak dál. No, to je vše, dej odběr, snažíme se dosáhnout 350 odběratel. Dejte také like, protože co třeba takových 7 lajků, no to byste mohli dát. No a u dalšího videa zase čau!